Je tomu již dávno, kdy v zámku z Růžového pískovce žila byla krásná královna. Byla šťastná, protože brzy očekávala narození děťátka. V té době často sedávala u okna a vyšívala. Občas vedla hlavu od výšivky a pohlédla z okna na zasněženou krajinu. Jednou se píchla jehlou do prstu a ve svitu sluníčka se zacpětily první 3 kapky krve. V té chvíli si královna pomyslela: kéž by moje děťátko bylo bílé jako sníh, červené jako krev a černé jako eben. Brzy poté se královně narodila dceruška, byla bílá jako sníh, tvářičky červené jako krev a vlásky černé jako eben. Dali jí proto jméno Sněhurka. Zanedlouho však královna onemocněla a zemřela. Uběhlo několik let a král se znovu oženil. Vzal si krásnou paní, ale pyšnou a zahleděnou pouze do sebe. Nová královna měla kouzelné zrcadlo, v němž se často zhlížela a ptávala se: pověz mi, zrcadlo nejmilejší, kdo je na světě nejkrásnější? A zrcadlo odpovídalo: každý přece dobře vidí, že jsi nejkrásnější ze všech lidí. Královna byla spokojena. Ale během let malá Sněhurka vyrostla do krásy. Nadešel den, kdy se královna opět zeptala zrcadla: pověz mi, zrcadlo nejmilejší, kdo je na světě nejkrásnější? A zrcadlo odpovědělo jinak než obvykle: ty jsi, královno, velmi krásná, ale Sněhurka je však hvězda jasná. V tu chvíli v srdci královny propukla nenávist, zloba a pýcha. Zavolala si dvorního myslivce a přikázala mu: zavedeš Sněhurku do hlubokého lesa a tam ji zabiješ. Na důkaz toho, že jsi mě nepodvedl, mi přines její srdce. Myslivec uposlechl a podle královnina rozkazu odvedl Sněhurku do hlubokého lesa. Ale slitoval se nad ní a nezabil ji. Vysvětlil vyděšené dívce, proč se nesmí vrátit na zámek, a sám pak na zpáteční cestě ulovil zajíce a jeho srdce přinesl královně místo srdce krásné nevěsty. Sněhurka dlouho bloudila bezradně po lese. Začalo se stmívat, když náhle zahlédla mezi stromy světelko. Odhodlaně se tím směrem vydala a po chvilku došla k malé chaloupce. Vstoupila dovnitř a uviděla malý stoleček, kolem něj 7 malých židliček, nechybělo ani 7 malých postýlek. Přemýšlela, kdo tu asi bydlí, ale ať je to, kdo je to, byla unavená a rozhodla se v chaloupce přenocovat. Protože měla hlad, snědla všech 7 porcí jídla, které byly připraveny na stolečku. Když se nasytila, dala k sobě postýlky a lehla do nich. A po setní se vrátili do chaloupky domácí páni. Bylo to 7 trpaslíků. Někdo jedl mou lžičkou, zavolal první. A kdo mi upíjel z mého hrnečku, zamračil se druhý. Někdo mi sněd chlebíček, přidal se třetí. A kdo spí v mojí postýlce, divil se čtvrtý. I v našich postýlkách žasli 5. a 6. Ta je ale překrásná, zvolal 7., když spatřil Sněhurku. Dívenku náhlý hluk a hlasy probudili. Kdo jste? Zeptala se rozespale. Nikdy jsem nevěděla, že by byl někdo tak malinký, a to ani u nás na zámku. Na zámku? Podivili se trpaslíci. Ty jsi snad princezna? Zeptal se ten nejmenší. Ano, pozdechla si Sněhurka a vyprávěla jim svůj příběh. Nemůžeš se vrátit k té maceše. Zůstaň tady s námi, přemlouvali trpaslíci to děvče. U nás ti nebude nic chybět a my budeme rádi, když se nám někdo postará o domácnost i o chaloupku. Sněhurka jejich nabídku vděčně přijela. Stala se z ní šikovná hospodyňka, ale když byla v chaloupce šťastná, občas si přece jen vzpomněla na zámek a na svého tatínka. Čas plynul a na zámku stále panovala zlá královna. Jednou se opět otázala svého zrcadla. Pověz mi, zrcadlo nejmilejší, kdo je na světě nejkrásnější? A znovu uslyšela. Velmi krásná jsi, paní má. Sněhurka je však hvězda zářivá. Královna se rozhněvala a okamžitě přikázala uvrhnout myslivce do vězení, kde měl počkat na svou popravu. Sama spěchala do vysoké věže, v níž měla uschovány nejrůznější tajemné a čarodějné věci, netrpělivě hledala, až našla magickou skleněnou kouli. Dlouze do ní zamračeně pohlížela, aby zjistila, kde Sněhurka přebývá. A mám tě,
zvolala, když uviděla Sněhurku v chaloupce trpaslíků. To je nedaleko, tam dojdu i bez velký námahy, ale nejprve si připravím malej dáreček. Podle předpisu z čarodějné knihy smíchala zlá královna v hrnečku jed a namočila do něj ozdobný hřeben. Pak se převlékla do prostých šatů, tvář ukryla pod širokým okrajem starého klobouku a do tulácké mošny vložila hřeben a vydala se k chaloupce trpaslíků. Ťuk, ťuky, ťuk, zaklepala na okenice. Sněhurka šla otevřít dveře. Nemáš trochu vody, krásná děvenko? Zeptala se královna. Jdu zdaleka a mám velikánskou žízeň. Děvče ochotně přineslo vodu ze studny. Děkuji ti, krásná paní, skřehotala s úlisným úsměvem falešná stařena. Musím se ti za tvoji ochotu odměnit. Přijmi ode mne tento dar, je to krásný hřeben. Nabízela Sněhurce dárek. Pro mé šedivé vlasy jeho škoda a ty máš tak krásné kadeře, určitě se ti bude hodit. Sněhurka poděkovala za dárek a sotva její návštěvnice zmizela z dohledu, začala si pročesávat černé lokínky. Avšak náhle se cítila velice unavená a s každým dotekem hřebenu do vlasů se její únava zvyšovala. Nakonec usnula na zemi spánkem nejtvrdší. Zlá královna byla spokojená. Opět byla nejkrásnější ženou na světě. Po práci se vrátili trpaslíci do chaloupky a se zármutkem zjistili, že Sněhurku nedokážou vzbudit. Bezradně nad ní stáli. Jeden z nich uviděl v dívčiných havraných vlasech neobvyklý hřeben a chtěl si ho tak schovat na památku. Opatrně hřeben vypletl z kadeří. Jaké však bylo jeho překvapení, když v tu chvíli Sněhurka procitla. Nikdy již neotvírej cizím lidem. To byla jistě tvoje macecha, víme dobře, že ovládá nejrůznější kouzla. Ode dneška zůstane vždy jeden z nás s tebou doma, protože královna je mstivá a jen tak snadno se toho nevzdá. Zlá vládkyně se nakrátko dozvěděla od svého kouzelného zrcadla, že Sněhurka je ještě krásnější než dřív a proto se opět odebrala do vysoké věže, kde za pomoci kouzel a čar otrávila jablko. A sama se proměnila v brýlatou, dobromyslnou babku. Sněhurka využila chvilky, kdy si trpaslíček, který ji hlídal, trochu zdříml a odběhla si na louku pro květiny. S náručí plnou kytiček se vracela k chaloupce, když na cestičce potkala usměvavou stařenku. Dobrý den, děvenko, mile pozdravila přestrojená královna. Poradíš mi, kde bych tady mohla nazbírat jahody? Chtěla bych je přinést vnučce. Víš, že je ti trochu podobná, je taky krásná, milá a má ráda jablíčka. Máš je také ráda? Mám je velmi ráda, odpověděla Sněhurka, ale slíbila jsem, že nebudu povídat s cizími lidmi. Navíc si musím pospíšit domů. Počkej chviličku, dám ti jablíčko z mojí zahrádky. Vnučka říká, že tam jabloně rodí nejlepší jablíčka na světě. Ochutnej, sama jsem na ně dostala chuť. A královna se zakousla do jednoho jablka. Otrávené jablíčko však podala dívce. Sněhurka se nechala zlákat krásným ovocem, po prvním soustu však padla bez života k zemi. Zlá královna se vrátila do zámku a ihned se ptala zrcadlo. Zrcadlo, zrcadlo, kdože je na světě nejkrásnější? Odpověď ji potěšila, protože pravdomluvné zrcadlo potvrdilo, že právě ona je tou vyvolenou. Trpaslíci tušili, že za vším stojí čáry zlé královny, ale tentokrát nenašli nic, co by Sněhurku mohlo z věčného spánku probudit. Nešťastný trpaslíček, který byl tak špatným hlídačem, se hořce rozplakal a nebyl k utěšení. Nic na plat, malí kavalíři svou princezničku smutně uložili do skleněné rakve a vynesli na palou, kde rostou ty nejkrásnější květiny v celém lese. A tehdy projížděl okolo mladý princ. Zahlédl Sněhurku a na první pohled se do dívenky, která vypadala jako živá, zamiloval. Přikázal odnést rakev do svého zámku. Když sluhové plnili jeho rozkaz, jeden z nich zakopl, rakev se otřásla a z úst dívky vypadl otrávený kousek jablka. Sněhurka otevřela oči a šťastný princ si krásnou nevěstu odvedl do svého království. Daleko, daleko od zlé mace.
V královském paláci zatím královna opět vyhledala kouzelné zrcadlo. Pověz mi, zrcadlo nejmilejší, kdo je na světě nejkrásnější. A opět uslyšela nenáviděnou pravdu. Ty, královno, zlostí ošklivíš a stárneš. A na Sněhurku na to už nikdy nedosáhneš. Jak zuřivá saň vtrhla do své věže, rozhodla se, že Sněhurku předčí v kráse pomocí kouzel. Ale ve zlosti se její čarodějné lektvary nějak pomíchaly. A když připravený nápoj krásy vypila, změnila se v ohyznou stařenu navždy.